Tady bych chtěl ukázat krásný zavírací nůž od firmy Kizlier Supreme a tím je nůž s názvem Biker ZD2 černý. Takže pojďme se na tento krásný nůž podívat. Na noži na sérii s označením Z se nachází jeden flipper. U nožů X, vlastně Biker, jsou flippery dva. Flipper samozřejmě po odevření slouží jako záštita. Nechybí zde na odvírání také kolíčky oboustranné, takže levák i pravák určitě si s tímto nožem poradí. Co se týče čepele, tak jak jsem ji řekl, je vyrobená z materiálu, z odolného materiálu nerezového D2. Tento materiál D2 nebo čepel je většinou zakalená kolem 60-61 stupňů Rockwella. Nechybí zde titanová povrchová úprava kvůli opotřebení nebo eliminaci odlesků. Na noži se nachází falešné ostří. Jednoduchá pojistka liner lock. Která tam má ještě dost místa, až se ten už vyběhá, tak pořád bude kam zapadne. U některých nožů zapadá až na konec, u Kizliaru to mají vymyšleno, že zapadne na kousek a po dlouhém používání furt pojistka funguje. Co se týče rozměrů čepele, tak délka čepele je 9,4 cm, tloušťka 3 mm, celková délka pak tohoto nože činí 22 cm. Rukojeti jsou dvě přišroubovány, šrouby a jedná se o střenky z materiálu G10 s 3D texturou protiskluzovou. Nechybí v zadní části ani průvlek pro nějaký ozdobný nebo pojistný parakord nebo nějakou šňůru, aby se lépe tento nůž třeba vytáhl z kapsy nebo tak. Samozřejmě nechybí zde ani klip nerezový, který je taktéž černěný, odnímatelný, bohužel bez možnosti jakéhokoliv předání na druhou stranu nebo sem k čepu. Takže pojďme se ještě na tento krásný nůž podívat. Samozřejmě na čepeli logo výrobce a na druhé straně označení modelu a oceli. Ten liner lock už se to přiblíží, vidíte, že krásně zabírá a že tam je ještě spousta místa, kam se časem při dlouholetém používání až může dostat a furt bude fungovat. Nůž chodí lehce, ale ne úplně, že by vyskočil jako nějaký poloautomat, ale samozřejmě používáním, jedná se o úplně nový nůž, takže používáním tento nůž se taky trošičku vyběhá a bude chodit lépe. Takže tohle to je krásný zavírák od firmy Kizlier Supreme Biker ZD2 černý.